Tak, Sheryl. Ano. Takže tě můžu dneska vyčít. A tak nemám jít s váma? Na to budeš slušit. Jo, chcete, jo, to je super nápad, super, super. Ne, tak ne, tak, tak ne, tak ne. Já, my jsme domluveni na zítřek, ve třech, že si dáme výlet, že ano. Jo, jo. To dá. Moc se těším. Jo. Jo. Co se děje? Spát zítra. No, Ne, nebudeš spát zítra. Já jsem unavenka, nemám ze tato dlouho. Jenom prostě očividně nemá rád lůnu. Jaj. Za co? Halo! Takže takhle, jo? Ona je taková tichá. Ona to nemůže, že jo? Jako to neříkám. No. Právě za to, když třeba s peňkama tak, tak to křičí jak na vese. Jo, a jak křičí? No co on takhle... VAAA! Ach jo. No, ale já musím teda ještě tam zalém něco podešit. No má tak to... Prosím? No Rodriguez. A zdar. To má tak to, kdyby tam měl postavit vlka. Teo, prosím no. tě, kdyby no. tě tady tento chtěl zjít na projížďku, tak řekni ne, jo? Na to, já než tak řeknu, ne, ne, ne. Jinak se vybouráte. Ale naučím tě řídit, pes mě řídil líp jak já. Já to myslím, že on by tě naučil no, řídit mnohem líp. Jo, pes mě naučil taky. Pes mě naučil, kde já A ten pes by tě naučil řídit líp. No, pes řídil, v tom je ten problém. No, ale furt líbeš ty. No, odjel mi s mým autem. No. Vidíš, ty bys asi nic vybourál s tím autem. Jako vyšikýpal se s tím, ale ne to tak. No. Ne, nevidím. Jo, ty. Než do toho ukladu. Ty vole, takhle je. Má to tady zlodě. Má to tady zlodě, musí to chytit. A proč to máš tady topy? Já. Yeah. Ne? No, protože všichni mám pyhy. A proč to máš? Jo, a proč to máš? No. Hlavně přijde, že tě má vzal kalhoté. Cože? Že tě má ukladla kalhoté. I boté. Ne. V to pás stejně oblečen. Jo, tak ona prostě se ladí podle mě, protože víš, že mám styl, jo, že jo. Jo, jo, jo. No, je to vidět. Jo, to tak. Nevím, co jdem dělat, ukáž něco vytvoření ve městě. Co na to RP nevím na to vůbec. A ředitele IMS. No jako vezme ho někam, vej, když se v takové dělo to, co se tam dělo. Co se to v takové? Problémy, zlobili tam lidi. Pusty, tak tam jedem, tam bude akce. No už je zavřeno. Tak nic, tak příště. Kvůli ním zavřeli. Jo, kvůli ním, že jo? Co je kokos, ty už to máš vytuněné na to. Jo, to tady. No, tak šup. Co je kokos, to je dobré. No nevím, co teď, no. A kam jel to Jack se... Nevím, já nevím. No, ale to... Jsem včera jsem mi načapal to bez toho Jack v obyváku. Cože? Co tam dělali? To nevím, říkali, že pro sebe... Že po sebe koupat nebo co? Řekni to, jaký zvuky slyšíš od maminky číslo 2. No od mámy po faceliftu. No tak, kdyby tam úplně to, kdyby tam žral v noci v rokodlách, to se mi... Přestaň! A tak? To nebo, tak šeril, to nebo to. ještě! A tak? To můžeš posoudit Sheryl, jako, je to možný nebo není možný? Co já bych, já jsem to životě neslyšela. Ale, no to ne, ale... to je jedno. Ale jakoby, kvírek jo, je tady malinký. Čau, si to říkám. Čau, čau. Zase nebyla taková třída.
Mám také pocit, že moje máma po festu to bude za chvíli kurva. Jako která, ale... Cože? No. Po facelift, to je tahleta. Jo. Luna, nebo jak se jmenuje. Jo. Proč myslíš, že bude to? Kurva. A proč si myslíš, že bude? No, protože kurva. Je svěcná. Co to? Co nemá práce. A já myslím, že bude za chvíli kurva. Protože to, protože má tátové penisky. No, to se říká trošku jinak, to je zlatokopka. Jak kdyby to, jak to řekl svůj kurvákem, jak jsi to řekl? No, prostě to, jak kdyby tam kousal vlkodlak. Jak kdyby tam kousal vlkodlak, prej. To mi k tomu řekneš. Já. Prosím. No to asi jako ne. Cheryl volá, co? Proč? A Cheryl volá. Pozor. Červená karkulka, že? To řekla ona? Ne, já. Jo. To řekla ona, viď? Ne, já. Jo, ještě, že taky, jinak bych zautočila zpátky. Aha. Ne, nic tak zatím. Zatím. Tak, jako by myslíš, že... Nechci zpěvat, lesenete, on je mocná. Řeší, no. Jo. No a to, právě včera jsem přišel do obyváku, jsem se zbudil, ne. A najednou, že tam to, že by, jako to, tam by bestečka, ne, že by jako by v tom ve vyživce. A přitom nebyly, že jo. A pak, že tam bylo holko, nebo co. To, že jsem dal točka, že tata šel zrovna vypnout klimatizace nebo co, akorát nevím, jestli máme ovládání úplně u kulečníku. Je, takhle. Ale pravda, že vedro tam bylo. A smrdilo to tam? Jo, protože tata smrdí. Jak to, že smrdí? No, protože smrdí prostě. Včera, nebo když jsem na ní musel vylít celou tubu mydla, aby aspoň trochu vonila. Vonila? Ne, včera jsem na ní musel vylít celou tubu mydla, aby trochu vonila. Protože... No to máma po festivtu, že jo? A ona mi to rozumím zamkla někam do nemocnice. Tebe? Jo. Ježiš, to je nudná. Že jo. Říkej to taťkovi. No a taťka to. Taťka do něj úplně zakoukané. No to teda, on se zakoukal hnedka první den. Co? Pojď za náma. Kde jsi? Tady? No to je to on. Toto je Michael, toto je ta Šerilka, a toto je Strajda, nevím. To je Teo. Sáu, malej. Haló. Ty jsi Strajda, nevím? Jo, to jsem nevím. No tak čau Strejda, nevím, a čau, ty jsi, jak se jmenuje teta? Šerilka? Jo. Ta ahoj do toho cicilka. Jakže? Je to cicilka. Strejda, nevím, a teta cicilka. Myslím, že se včera přesedla ta paní to srdíčko, jak jsme ho tam kreslili. No to nevím, to musím se zeptat táty. To se zeptat. Jsi třeba potkal nějakou paní. No. A my jsme nakreslili to do sousedku sedíčko. Nebo to je Michael, jo. On zase pracuje, on furt pracuje. Tak jsem už byl jednou. To co pám dělat? Vám to? Můžem. Kam? K ním. Kam k ním? K nám. K nám.
tobě. Nebudeš tam mít táto? Ne. Za co, jako dáme bazén nebo party? No to teda. Kde máš tátu? To nevím. Že se s tou maminou po faceliftu. Zase? Jo, zas. Ježišmarja. Zde tam mě s nima dončelat na výlet. Jedeš se mnou? Jo. Nasedat. A to asi pro jednoho. No, to je pro jednoho, no. Do prkinka. To kokos, to chci také. Já jdem po chodníku. To chci také. Tak to musíš na taťku, ale... Asi jo, no. A koukaj, já mám to, mi táta dá dneska penězky nějaký. Jo. Tak. Ježiši. Už mi volá tát. Ne. No, tati. No, čus. Ale já jsem venku s nějakou kočkou. Mě to... A mne se Cecilka. Mě to už je to, jsem co koupit. Tady nějaká hospoda je, jak se to tady jmenuje? Počkej. Fun and Spirit. Nějaký boys. Breakfast. Tady se to jmenuje... Breakfast. Ne. Hawker boys. No na Štěrkolce. Jo, čau. To jak jsem se dostal. No. Ježišmarja. Pana bože. Jste to naboural tu motorku. Jo no. Doříkal. Čus. Nazdar. Laro. No? Myslíš, že je to dobrý stalo, nebo ne? Že co? To co? Myslíš, že je dobrý říkat Teovi, tomu malýmu, tomu, co je u mě? Můžeme jet. Ne. Co se stalo? Okradli mě o bombonky. A kdo? Nějaký lidi. To je pro vás bombonky. Počkej, nebyl to nějaký klíčaný kundy? Jo. To byly černý kundy. Černý kundy, to bude ty, co bude včera v tom Bahamě. To byly oni. No, včera byla Bahama plná černých kund. Jsou černý opičky, víš? Tak se mě rozpráva. A to teta po fejsi to říkala, černý kundy. To řekla. Jo. Tak se nemluví, ale. No, já jsem si říkal, jaký hulváti jedou tady na té motorce. Kdo to řídil z vás dvou? To je moje, tady to. No, co se děje? No, jdem. To já řídím. Jdem. To jdem. Chtěl by ti to dát lekci řízení. To zatím, čau. A já to umím, já to nedoučil. Stopně se na to. Tak jo, počkej. To se stopně. Tak. Ten zadaj si to vystřelí. No jo, to se vystřelí do směru. Už to je co? Pádu. No pozor. Ale pardon. A my to svítit a to a všechno. Tak opakuj, ty mám mě po faceliftu, že jo? Ona se ráda koupá, když se mrdí. No právě, to se také dělám. O co je to z vás píši? Majko! Nekoukejte! Nekoukejte! Tady jsou kozy, zadarmo! Zadarmo! Fuhá! Co je to? Máš na to zbraní prvka. Já půjdu pomoct vršek mají. Já tě podržím a nikdo nekouká. Nekoukejte. Já tě podržím sama. Nekoukejte. Nech toho. Nekoukat.
Ty mě rozhádáš. To jsou čoča, oje. Ty máš větší než moje máma, ty máš větší než moje máma. Já můžu kamek už jít, to se dělá prdel. Můžete jít prostě. Na, máš na to zbraní prok. To je ministr. Ježišemaria, to jsou čudle. To jsou čudle. Zakryj ho. Nekoukat, prosím. Nekoukat. Hodore, plavky, šine. Počkej, to se potopí, to je najdu. Táhni, táhni! Počkej, jehli, to podjela. Ježi... No co to je? Já se dusím! Podole, pomoc! No što to? To zavrzeš těma čučama. To je kokos. To jsou zbraně. No tak teď už je nenajdem vůbec. Ježišmarja. Na to nepošli. Ježiš. Musíš mi podat. Fujte. No, neptej se. Teta si sunula plavky, jak tam mě udusit? No, uplavali, mě uplavali. Ježišmarja. On mi neodmazal. Schovejte tetu. Ježiše Krista. Já se nemůžu hejbat. Jdu jí vidět balóny. Hejdo. Kde máš plavky? No já jí vidět balóny.